A to se máš? Vlastně dobré. Fajn. Víš, museli jsme případ uzavřít, trvalo to do rána. Čakala jsem na tebe. Možno jsem ti mal zavolat. Preložili ma. Bild, Montana. No, to je velmi zle. Ani nie, mohli ma vyrazit. To by bylo horší. Nemám bohvíjakou mienku o velkomestách. Takže ti zavolám z Biltu. Budem ráda. Tam je bezpečnější. Ano. Nefungovalo by nám to. Oheň a voda. Jsou to protipóly. To jsou... Dávaj si na seba pozor. Aj ty.